jo, kamo, dám ti na výběr, jo? Což Epic Games. Buď opravíš Unreal 5, aby konečně byla optimalizovaná, nebo vydáš Unreal 6. Asi víte, o co mi jde. Čau. To je první video tady. První video v češtině, paráda. Čau, já jsem Máca, občas se cítím jako majitel vědomostí, kdo by ne. Epic Games udělalo takovou kulišárnu docela na nás. A to, že když dropovali trailer na nový, jak to jmenuje? Jo. A to nehraju v sérii. Když dropnuli trailer na nový Rocket League, tak zatím dropnuli, že tím to běží na Unrealu 6. Což je něco, co jsem upřímně nečekal. Čekal bych, že přijdou, jo, tohle umí 5.9. 5.9 je hustá, prostě je to nejlepší 5. No ale oni místo toho přišli a nedropli 6. Ale koukneme na to. Jestli jste to neviděli, tak vlastně jste o nic extra velkýho nepřišli. Ta ukázka celá nemá vlastně ani minutu. Kdy vlastně celý to videjko je o tom. Jasně, Tionix, dobrota. Captured real time in game, to je docela důležitý u trailerů z Unrealu, upřímně. Jako vypadá to luxusně. Jako odlesky, všechno, dobrota. A troufnu by si říct, že to nevypadá jako nová éra, nový engine, jo. Barvy můžeš měnit na autě, hustý, drsný. Tady to není zas tak důležitý pro mě. Rocket League fanoušci chápu, ujíždí zase na tom, plně cením. Pro mě je důležitý toto. To je docela věc, jen tak dropnout jako u hry takhle. U hry, která jakoby si nikdy nehrála na nějakou obrovskou fidelitu, tak jako Unreal, tak dropnout u ní, jakože to je první hra, co jede na Unrealu 6, to je hustý docela. Jinak, po tom, co jsem tady to viděl, tak jsem si řekl, počkej, neříkali náhodou, jako neříkal Tim Sweeney, což je zakladatel Epicu a zakladatel vlastně jako Unreal Engineu, že chce Unreal 6 nejdřív třeba jako 27, 28 a říkal, to je actually jediná informace, kterou mimo tohle to máme. Víme, že Unreal 6 by měla přijít 27, 28, je možný, že to trošku posunou, ale s tím, že teď vychází Unreal 5.8, který je teď zatím jenom v preview, v den, kdy teď to natáčím, jakož to vydávám v ten den nebo den na to, tak prostě teď je venku 5.8 preview, kterou jsem ještě ani pořádně nevoskoušel a v roadmapě nevím ani, jestli je 5.9 teďko. Jo, na podzim se plánuje 5.9. Technicky by dávalo smysl, že tím pádem místo 5.10 půjdou přímo na 6. Přímě je to něco, co jsem nečekal. Spíš jsem čekal, že se budeme pohybovat v něčem jako Unreal 4, že se dostaneme třeba na 5.20. Čistě z toho důvodu, že si nemyslím, že Unreal 5 je zatím nějak jako hotový produkt. Ty hry podle toho vypadají, jak vycházejí, co si budem. Neházím to všechno na Unreal, furt si myslím, že to je ze 70% vina vývojářů, ale nemůžu zase ho hájit natolik, že bych říkal, že na tom jako lidi z Epicu nemají malinečko, trošičku nějakou zásluhu, jo. Takže furt je to takový stigma, je to jako ten Unreal prostě nějak se u lidí zaočkol, co se mi ale líbí, jinak já jsem trošičku jakoby Unreal nadšenec, mám rád Unreal, i přes to všechno, co se na něj nadává. Opravdu si nemyslím, že to je ty hry, že to je chyba Unrealu. Pokud nejsi schopný v tom engineu udělat hru jako vývojář, tak proč do toho engineu lezeš? Jako sorry. Jo, v tu chvilku máš jít do engineu, ve kterém víš, že to optimalizuješ, ve kterém víš, že ta hra dopadne líp. Nemáš líst zbytečně do Unreal Engineu, ale to je jedno. O tom běž tak jiný video. Líbí se mi, že ty lidi jásali, když viděli Unreal logo, že to stigma tam není zas tak velký. A můj osobní tip je to typáček, můžeme dát pade na pade, kdo dopadne líp, že Unreal nebo Epic Games se snaží právě na tu 5 trošičku zapomenout s tím, jak to teďkon lidi vnímají, jak to teďkon developeři někteří vnímají, jak to svět vnímá, že v tu chvilku, kdy vidíte traileru na hru logo Unreal Engineu, tak se bojíte, jestli váš počítač neumře, nebo jestli neodletí, což bohužel, i když mám rád Unreal, je důvod se bát. takže je dost podle mě možný, že se snaží od toho odstoupit, že přijdou s něčím typu hele, 5 optimalizace, jo, nepořešili jsme to nejlíp. Tohle je 6, kde jsme to remakeli. Podle mě to je docela dobrá jako strategie. Si troufnu říct, jo? Troufnu si to říct. Jako vypadá to luxusně, ona 5 celkově vypadá luxusně, ona umí skvělou grafiku, jenom druhá věc, kvůli který možná na 6 chtějí tak brzo, je kvůli jejich vlastnímu proprietárnímu programovacímu jazyku, který se jmenuje prej Verse. Já si to čtu, protože
dělám v Unrealu 4 hlavně a 5. A v životě jsem ve Versu nenapsal ani jeden řádek, což je super, jestli se budu muset kvůli novému updateu úplně kompletně přeučit, jak Unreal Engine funguje, tak mám radost. Rozhodně neprorazím stůl, stolem, židlí, něco. Rozbil kolize tady všude, vypnuje. Co se tak koukám, tak je to jazyk, který se používá ve Fortniteu, v té jejich Unreal podnastavbě, ve který můžete dělat Fortnite mapy, což je cool, ale no, uvidíme. Nic jsem v tom nenapsal, nemůžu říct. Jo, ale jako trailer pěkný, ten zvuk superový, co vlastně píšou lidi? The next generation of unoptimized games is here. I'm going from 500 FPS to 60. Jo, trochu bojím. Time to make room for 150 GB Rocket League on my drive. Jo, to stigmatuje, vidíme ho tu všichni. 6 times the unoptimization. A ten Inosuke na té náhledovce. Skvělý. Unless they figured a way to remove mandatory TAA to make... Yes. TAA je velký problém. Když tak temporal anti-aliasing, největší problém tam dělá ta temporální složka. Kdybyste o tom chtěli nějaký videjko, napište to do komentu. Temporální věci já v enginech fakt nenávidím a vždycky je vypínám a forsuju je, aby tam nebyly i v 5. Když v ní dělám, tak jedu jako FXAA nebo prostě MXAA. To není MX, to druhý písmeno. To je jedno, prostě temporální věci jsou problémový jako v nových enginech, hlavně v Unrealu. Takže plně chápu borce tady, co jako říká. No hele, vidíme, že lidi se bojejí. Pochopitelně. Trochu se taky bojím, protože Unrealu jako doufám v ně, držím jim palce, ale nejsem opičák, takže vím, že tam jsou nějaký problémy. Uvidíme, co se bude dít. Když tak vy mi napište do komentářů, co si o tady to myslíte. Co si myslíte o Unreal 6? Reálně teď fakt nemáme nic novějšího. Takže co si myslíte o tom, že se přichází na vers z Blueprintu a C++? Co si myslíte o tom, jestli Unreal 6 konečně bude optimalizovaný, nebo jestli k té optimalizaci se víc vrátí a to defaultní nastavení, který hodně vývojářů nemění, bude samo o sobě optimalizovaný a bude nutit člověka si o té optimalizaci něco zjistit, než kliknete na tlačítko Publish. Co si o to myslíte? Jaký máte názor na Unreal? Hrajete Rocket League? A napište mi to do komentáře. Děkuju pěkně. A ještě jednou, já jsem Máca, dřív jsem byl na anglickém internetu, teď vás jdu otravovat i sem, teď jdu točit anglickou verzi, takže si užijte tu českou. Protože je to technicky první public video český, další přijdou, neboj se brácho. Chilluj, pokud máš rád Unreal a vývojování věcí, tak se vidíme. Peace, brácho.